Jo, tak jedete, Lacko. Tak kde jsi byl? Kde jsem byl? Trošku to bráško. Kde jsi byl? Co ti je, brácho? Nikdy jsi takový nebyl. Tak co jsem takový nebyl? Takový furt brášku, co je? To si děl. Teď jsem se byl očkovat. Očkovat jsi byl? No, tam jsem byl dál. Kde? U jednou chlapa vrátku, tak tam očkuje, tak bych jel. Lásko, jsi nějaký divný, jako co ti je, ty vole, očkovat jsi se byl, ale co máš dnešní? Prší, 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 prášku, to nic, vole. Půjdeš taky dolů po schody, já jsem tam šel a tak jiný chlap dostal, tak jen říká, to je mora, chci píchnu do krku, píchnu mi do krku za darmu. A co to bylo, půjde, jako, jsi... co ti píchl, Lásko? Na koronavirus, ne? Co jsi to dal, Lásko? Koronavirus, brášku, ti to říkám, ne? Ten se tam poprví a on, brášku, dám ti na zkoušku, dáme za darmo. Tak jsem byl pak dobrý, pak jsem se poprví, dáme za 500, dobrý, tak. Teďka mi dává zalec. Ty jsi potkal feťáka? Dva dny a dobrý. Ne, koronavirus, tak. Říkám, ne, že koronavirus, tak pojď dolů, on tě se mnou vybaví, bráško, pak bude chodit taky, ryč. A dávě zadarmo? Dá zadarmo? Tak to dává to zadarmo, ale bráško, to nic. Tak jsem šel brácho do restaurace, jako jsem, co mám hlad, dejte mi něco najít. A ona na mě, jestli mám jakože očkování, jestli jsem očkovaný. To nevidíš, teď mě píchl, nefne, dá jsem do krku. A volá policii. A proč volala policii? Já nevím, brášku. Hele, jestli chceš, pojď, já tě s tebou, pojď se mnou. Kamaráde, já nevím. Lásko, jsi nějaký divej. Kamaráde, ty jsi divej. Normální, vedlejší účinky, brášku. Vedlejší účinky, brášku. Já si myslím, že vedlejší účinky máš jenom, když tě bolí hlava. Bolí mě tak, když jsme na mnou. Ale jestli chceš, on ti dá i na zára něco. A dává ti certifika? Certifikát nepotřebuje, neříkám, přijde, že můžeš zavolat policii na tebe. Ty vole. Jde za ním? Když chceš pomoct, on tě vybaví vrátku. Ale jako říkám ti na rovinu, to počuješ je tak dva dní a musíš znova. It's raining, man. Lacko, a když ti to píchal, jak to vypadalo? Nevím, bráško, já jsem nezavřený oči, říkám, já to mi to tam, a on to bohu netrefil. To je raz, dva, A tak, tak jako, já bych to asi dal, ale jenom kvůli tomu, že mi nechtějí vzít bez toho do práce. A dobré, Miško. Pojď, jdeme, čoč, jdeme. Lácko, kam to jdeme? On někdy je zase bráško a někdy je tam, tam. Běž tam a řekni, že jsi od toho, od Lácka. Lácko. Lácko, kde jsi? Lácko. Já nemůžem prestať. Bráško, půjdeme, jdeme 10 000, neočkujeme se všichni. Neboj se, já jsem jako Superman.